Tak, nazdárek lidičky, já vás tady vítám, už jsme zpátky, tentokrát na Xboxu. Mohlo to dát trošičku díl. A jak jsem říkal, budeme hrát mulťák, budeme to hrát s mou drahou Ketali. Já jenom musím zapnout mikrofon, aby vás taky mohla pozdravit. Tak už jsem asi odmítnutá, já vás zdravím. Ahoj. To je dobře, že ti to došlo. No, došlo mi to, že vidím, Já jak nechci být zlej, kejváš. protože dostanu na prdel. No, dostaneš na prdel, takže klidně buď zlej. Když bude zlej, dostaneš Ale na prdel, budeme to je hrát něco Tricky víc. Towers. Výbornou věcí je, že tahle hra se dá hrát jedním tlačítkem. A dá se i jedním tlačítkem třeba vyhrát. To si Je myslí tady docela cecek, dost jako no. modů. No včera se mi to povedlo. Já jsem u toho strašně vypejkal. Držel jsem jenom jedno tlačítko. Takže my dáme Local Battle. Local metal. No, Metal. lokál svetr. Já chci nějaký metal. Mně vypadá, že všichni hrozně Já chci trpí. tady to nosáče. Tak já chci Oni právě tohle. se jako vždycky pak jako vypadají úplně, když to zmáčkneš. To vypadá dobře. Všichni dělají mě. Počkej, já jsem si nevybral ještě. Ale já nejsem strakatej Zelený, cecek. hnusí. Co jsi to udělal? Co děláš? Já? Já si vybírám. Jsme oba strakatej cecek. Tak to nebude vědět, kdo vyhrál. Jedno, já jsem vpravo, ty jsi vlevo. Já jsem ten hezčí. Já mám To si placatou vždycky zelenou myslí, čapku. no. Tak, dáme survival, nebo co dáme? Puzzle, Tak jde random, random a race? uvidíme. Já nevím. A dej nám nějaký, ale Ale je víc to strašný smaču. nářez tady ta hra. Aby jsme mohli dát Wormsy. Je to docela prča. Wormsy? Jsme dlouho nehráli. Já si ještě nemám, no, na tom taky. Na YouTube nebo nevím, uvidíme. Záleží kolik zbyde času. Twitch máme zapnutý, paráda, takže dáme race, nebo řekni za co Dej chceš. random a dej to třeba na to, Dáme všechno random, na nebo... tři vítězství, jestli to jde. Jo, počkej takhle jo, že první jako No, vůbec... random. Ten nám dej hard aspoň, nebo já nevím. Takže random. Random, tady dej Easy, normál, normal, nebo special, tak dej random. Dáme normálně. special. Tam jsme hodně Big Cup, special. first to 12 points, 18 points, single match, tak Tak dáme aspoň Tiny Cup. 6. Zkusíme se to, že jsme ještě nehráli. Já myslím, že ukážeme hráčům jednotlivý challenge. Jednotlivý věci, teď nevím, co děláme, jako to je survival, nebo? Netušit. Ale řekla bych, že tam je zase jako ta svítící čára, že to musíme zandat tak, aby těch Do kostek prdele. jsme použili co nejvíc a co nejdelším termínu se jako dostali k té lince. Aha, Prdele. tak je to survival, no. Ty se nesmíš dostat k linci a musíš mít co nejvíc kostek. Tak já už jsem se tam dostal, mám tři kostky, jak jsem prohrál, no. Neptejte se nás na nic, to pochopíte za chvíli. Chopíte to možná dřív než mi včera, no. Ty to tam sereš takhle, to si děláš prdel. Tak kdy tam máš díry v tom, ne? Tak jako toho využij, já akorát se bojím, že se mi to převáží. To by se to dobře chytlo, ale jako takhle bokem úplně, jako že tam máš další dvě No, linie. jasně, a Spadni, jsem to v prdeli. víš. Ne, ještě ne, tebe můžu upadat, ty musíš mít co nejvíc. Ty Tak už jsi to vyhrála. můžu od začátku No, jako vidí tam, co mrskat to. děláš? Ježíš, já jsem to chtěla. Nemůžeš mrskat vedle všechno zase. Máš 4 a 3, ne? No, 3 Jo. a 2. Jak to, že mám dva měl dvě jenom, jo? Ta poslední, co to jakoby Jo, ta spustí, tak to poslední se ti uhoří, nepočítá. ta poslední ti jakoby uhoří. Dobře, ty nikap. Mám tři mince. Ty seš ta, Special jo. Já jsem si říkal, jakože teďko, který z nás je ten race, pravý ok. strakatej cecek. Co? Special race. Asi nám bude foukat, nebo já nevím. Ještě neviděla. Bázi musíme mít co nejstabilnější. Ty vole, to je nářez. Akorát mě sere, že... Pardon. Ne, já to podělal. Šup. Yes. Já tě budu škodit. Oh, ty mě taky, co?
ne? Ne, ještě kus vedle, proč mi to takhle padá blbě? Sakra. Já nemám kam dát tu kostku. Jsem s tím docela možná i pomohl, ty jo. Ne, co děláš? Škodím. Balonky podělaný po dolů. Musím to zpevnit ty základy, no to je v pytli tohle, co to jsem podělal. Pomoc! To popadá za chvíli. Ale ne. To je v pytli, ono se, mně se to vůbec nedaří, já to potřebuji posunout. No tak ne! Já už to taky seru. Já to mám křivý úplně, ale úplně, zapadni tam mezi ně, prosím. To je špatný Tetris tohle, ty vole, to je v řiti, ne! To je v prdeli. No ono to zrychluje furt, no, do prdele. Já to potřebuju schodit. Ty vole, to je paskvil. Ne! Jseš vejš než já, viď? Já nevím. Ne! Hele, jo, dobrý. Proč se takhle kazil? Já jsem to spasila tady děsně moc. No já moc ne, ty vole. Držte se, ne! Prosím, jenom to ne. Já jsem pěkně v pytli. Ono to zrychlilo, vole, já to nestíhám. Já jsem to celý zbořil teď. Úplně celý, ale. Ale ne! Mně to furt všechno padá, hej. Mířím k vrcholu. Já ne, já mířím. Ale všechno mi to padá dolů. Ne. Sakra, spadlo mi to. Vyhrál jsem. Já jsem to zase podělal. Hele, Volvex dorazil na zárek. Aj Volvexy. Vím, že tuhle hru znáš. Mě moc ne teda, ale. Mě prskáš tady. Já jsem se polila. Jsem si vyhrála, no. Prvních 6, aha, tak to byl krátký pohár na 6 medailí, takže... Jo, tak jsem v turnaji prohrál. Tak můžeme dát navíc. Dáme navíc, dáme úplně ten full na random. Já myslím, že to je na 6 třeba vítězství, že tam bude 6 typů a ono je to na 6 medailí. Že dáme na 18 bodů special, po random taky. Ale všechno na random. Survival, no. Tak to je pěkně v pytli. Myslíš, že ošetřím Lukasy? To prostě tohle hraju dvě lamino. Ne. Podívej se, to je odhad. A ono se to dá hrát i takhle třeba, hele. Cože? Co jsi to udělal? Já jsem s řetězama. Co je? To jsi sem vyhrál. Já jsem prohrál, proč? Nevím. Jo, oni ti tady nesmí spadnout. Tři dva prohrávám, no. Tetris. Vypadá to jako Tetris, je to Tetris, ale... Spíš za blbiny, no. Je to tak trochu jiný Tetris. A ne moc, no. Tak sválně. Já už jinak nemůžu, no. To je v pytli.
No to celý do šířky, do šířky. No jasně. Snad ne. Prosím, ať je to remíza. Plichta. Jo. Fuj, 7-7, dobrý. Jestli nám zapůjčuje 7-7, tak už za chvíli končíme. Jo, 3-3, dobrý. To asi ne, no. Cross-platform věcí moc není. Co je tohle zase? To není survival. To není, no. To je zase jako stavět nahoru, no. Jej, shit. Ne, proč mě ničí? Ne. Neboj. Ne. Ne, hoši, co blbnete už? Jdeme rovně. Za nic nedržím, fuká vítr, aha. Ale ne. Mě tady nic nedrží. No mě to taky už nějak v té jedné straně. Oh shit. Jedem, šipka dolů a jedem. Vyhraju. Do prdele. To padá furt, ale už mě to sere pěkně. Jo, jsem tam. Já taky ale. Prostě, to si děláte prdel, ne? Po vteřinu. Konečně jsi taky začal streamovat, je dobré. Držím palce, ať ti to jde. Ti to baví hlavně. Do prdele. Jsem pěkně pojebal. Puzzle normal, to nevím co je zase. Jo. Dobrý. A je to drží, když tady jenom takhle zaháknu? Někde jo, no. Lobby ne. Tak nic, to zase v říti. Hm.
Já to věděl. Do prdele. Ne. Ale ne. Ty vole, mi to spadne celý, ale. Já když se dám sem, tak to spadne celý. Jsi měl dát do prostředka. Ale už to ukončím, mám víc, musím mít víc, jsem to tam naskládal, úplně brutálně. Pojď. Ne, cože? Kam se nadspala? Všude. Co si děláš, prčeju? Blbě, nemám nic, jo? Musíš ty vás streamovat jako dlouho. Mikrák. Ono ti to docela... Že myslí mikrák. Já nevím, co nemám nic, jako. Mic. Jo, takhle. Tak to je blbý, no. Koupit nějaký obejč stačí. Aj to. Ještě já nevím, co máme dělat tady, jako. Dostat se nahoru, co nejrychlejš. Cože? No tak drž. Co se podívala k tobě? Ne, držte oši. No tak. Už jsem seš do prdele. No, jsem tam, no. Jsi se kého čtení, jo, teď jo, jsem to, pomocný, na kole. Dejte si srandu z nemocných lidí. Markanti, já potřebuji vyhrát, zase survival, teď jsou tam tři módy, no, ještě že tak. I shit. To je super, když já tam nic nevidím. No, teď. No. Žití, já jsem v prdeli jako. Já taky. Ještě mám jenom jedno srdíčko. Oh. Já jsem vyhrál! Mm-hmm. Konečně jednou pojď, sedni tam, tady jednou tam. Výhra! Konečně dostaneme jeden lesiku brýle, když jsi nemocný. To ne. Nemám brýle, ani peníze na brýle. Mám jenom sluneční. Tak čtu z dálky a čtu rychle, protože chci vyhrát, ne?
bylo blbý. Ne! Prchy! Co je? Proč se mi tady mění kostičky do prdele? Jo, to je ono. Můžete vyčistit. Ne! Ty vole, to je. Drž! Ještě doháním. Jsi první, jak mě můžeš dohánět? Ne, zapomeň na to už. Jsi mi dal klusky, jo? Já nevím. Oh. Držte aspoň, prosím. Já myslím, že to můžeš prostě postavit trochu křivě a pak je všechno v prdeli. Já už na to nemám nervy, pojď! Sakra, ne, celý ne! Prdele, mě se to tady hroutí. Celý ne. To jsem si nezasloužil. Ne, takhle taky ne. Já to mám. Yes. Duři ti! Mám to! Mám to! To je škoda, no, Lukas, máš pravdu. Kdyby to bylo cross platform, tak se mohli pařit všichni. Je to až pro 4, tyhle, to by bylo drsný. Ty jo, to právě, to je úplně super. To by bylo moc drsný, tohleto. Ještě s tebou a s VPPisem třeba, tak jsem zase prohrál, no. Super pohár je docela taky rychlej, ne? To víš, když pořád prohráváš. Ty jsi profesionál, já vím. Já jsem to nikdy nehrál, to hraju poprvé s tebou. Ne, přitom vždycky, když jsem v práci, jak to tady mastí. Teď je na čase, abych taky něco vyhrál. Já nevím, jak to udělat teď. No. Máš to tam pěkně, no? To nedám, no. No, ty to tam máš nějaký šedrem, já doufám, že vyhraju konečně. Já! 17, ty vole, to víš, no, teď ti ukážu. Skill, ty vole, ty dostaneš, ty. Jsem třikrát prohrál, nebo kolikrát, to je o studii. Zase survival, ne. To není survival, ne? Je to survival, tady ti prostě speciál. Nesmí spadnout. Put. Oh, co to je? Ty vole, cože, jste se posrali, ne? No tak, tak ty se směš a pojď si, co já tady mám za paseku teď.
Ty krása. To je šílený. To jsme měli už, tenhle mod? Já nevím, co to je. Ne. Ne. Měli, ale já jsem asi nevěděl, co dělám. Oni se nedají otáčet. Zemřiti. Nějaký jiný survival, tohle sám bude se kostek mý než ty. Žrát. Jak jí nechala konečně vyhrát, ty vole, jsi drzej. Já jsem jí nechal celou dobu vyhrát. Ty ma jezdíš vedle, jo, jako. Se smí taky. Ne! Jsem vůbec nechtěla. Tak se ukáž, ty potvoro. Teď si nevyhraj. Já vyhraju, neboj. Snažím se. Jejda. Co to vyvádíš? Nevidíš? To je dobrá mrcha. No, dole, jak to zkoušelaš, svině. Hej, dost už. Já vím, kolik tam máš ty kostiček? 4. No, co pěkně. Naj to. A, dobře. Tak jsem se dostal na prdel. Já se vyhrát, říkal Lukas. Já vyhraju až teď. Já prdeli. Tady se to prostě zase hraje na životy. Já nevím. Jsi nehrál nikdy Tetris? No já nevím, jestli se mám dostat co nejvíš, nebo prostě co s tím, jako hrál jsem Tetris, ale... Je takovýmhle stylem, jako. Tak se snaží ty kostky navzájem zatížit, tam funguje prostě nějaká fyzika, no. To funguje, ale pak... Hej se, no. Už se mi to rozhodilo, už jsem říct. Už mě padaj. Další ne, tři kostky vole, zemřiti. Teď mi spadne ten zbytek, čus. Tam vypadl hlavní podstavec. Mrzuté, že? Pak spadlo úplně všechno. To je pičus. Skutečně pobavil. Hmm.
Ty vole, jsem koukat. Ne, proč mě to neuznalo? Mě to tam hodilo už jako, že jsem před to, před... Ten laser podělaný. To není práce, to je zábava, ty vole. To nemůžeš srovnávat vůbec, ne. Pořád druhej. To nevadí, CZC je taky dvojka. Takhle zaseklo, děláte si srandu ze mě, vole, kvůli tomu se mě to vyšachovalo. Já jsem tam šel úplně, abych to jenom postavil, tam se vždycky drblo o tu horní a spadlo mě to, vole. To je jak naschvál, no, raz, dva, tři, poslední. Už chybí jenom jedna medaile. No, to už může skončit i druhá, že jo. Ty vole, já vám ukážu, jak se to hraje, hele. Jedním prstem. Pardon. Jedním prstem. Nějaký zafollowit? No, nějaký by tady na stole měl být, no. Ani já ne. Jsem se tady kvůli tobě obětovala. Ty si toho ani nevyužil. Tak budíš namrznut. Jdu tamhle vpravo až. Já jsem to tady trošku podělala. Tě možná nechám vyhrát. Všechno mi to tady padá. Co se děje, Vítr? Já to vždycky přehlídnu do prdele. Jsi to chtěla ze spoda nějak zestabilizovat. Kde je ten vítr do hajzlu už? Jsem tam.
Jak to, že tobě nepadají pod větrem a mě to tady padá všechno? Takže mám stabilnější základnu. Jo, stabilnější, to víš, jo. No, to se vyhrála, no. Co tam dá potom? Barus? Tak ty něco vyber. Můžeme dát jednu bytu. Tak ty něco vyber. Prosíky s dvouma mikrofonama jsme ještě neměli, tak dáme jednu bitvu, no. Já chci tohle vyhrát. Musíme počkat, já nechci podvádět. Ty vole, vidíte to, jak hraju špatně. Včera se mi povedlo aspoň dvakrát vyhrát, dneska jako jenom jednou. Ty a vy hráte jak sázka do loterie, ale jednu hru my jsme včera hráli jako i po jednom. Víš, že jsme si dali vždycky jeden match, když jsme dali třeba survival, ale já jsem prohrál asi 6x a vyhrál jsem 2x. Říkám, dneska jsem taky, jako kdyby se to sečetlo nebo rozdělilo na jednotlivý hry, tak jsem prohrál 11x a vyhrál jednou, no. Takže nic moc pozitivního, no. Mohl jsem toho teďko využít. To jo, tak. Zpátky a cecik mi stojí na kabelu. Děkuju. Hrajem. Jsi toho mohl využít, abych tě stejně dohnal? Mohl, no. Kdyby no, si vytvořil náskok. I než by si přišla, už by byla třetí hra a já bych vyhrál celý turnaj. No tak s tvým stylem jako budu to skládat jedno na druhý, prostě budu dávat čipku dolů. Myslím, že ne. Pojď mi porazit, pojď. To nedá, nevím jak, já když tam se nějak mě spadnou všechny. To prostě převažuje, já nevím proč. Musíš myslet na to, že mají nějakou váhu ty kostky, ne? Demíza, ne, doufám. Já vyhrál! Když Lukasi, já jde to. Asi vsadím. Zase se znemožit offline, no? Jasně. To už se stalo včera. Ale to bylo jako asi v půl druhý ráno, no. Ne. Když jo, no. Bylo hodně hodin už. Takže to se nepočítá. Pokáže mi to docela jako dost. To jsem podělal, ale dobrý. No, co podělá já. Tak nějak rychlejš, ne? Cheatuješ nebo co? Ne. Prosím. To se spadne. Pytle.
to děláš? Já na tebe žádný kouzla nepoužívám. No a? A ty mě tady takhle budeš likvidovat, jo? Když můžu. Ty vole! Co se to děje? Mě to spadlo celý. Ne. Mě to vypadá taky už. Dělej. Moje dílo. Celý dole. Ne. Já jsem úplně na záchodu. Kouzel, proč kouzel svině? Protože jsem na ně použila kouzlo, no. F. Já jsem úplně dole. Já taky už. Tady to aspoň to nefouká, no. No. Pojď jdem, už tam jsme. Jo! Je tam parla velká! Směr štěstí! Jo! Tě nechala, já ti dám. Mám jednoduchou taktiku. Co na ní šáš? Co na ní šáš? Kam mi to šáš? Na nohu ti šáš. Nerozpěruj soupeře. Tak to si... Myslím, že jsi mě to provedla. No. Vypadá celá velká. Kouzlo. Ale já ti nemám pomáhat. Ne. Já to mám mlhu. Co si děláš, prdel? Jak na to? Oni mě nefungujou. Tam byl zajít normálně dole, jak to je to ví. Byl podvod. Hej. Ten je tak přející. Já vyhrávám a nenechám si to od nich pokazit. No, to nejde prostě. Ono se to rozhodí. Spíš narazit do tří zdin. Co si děláš, proč já si schodím všechno ostatní, no dobrý. Hej, proč? Jo. A to je. Sakra. Ha ha ha!
Já vyhraju. Ne! Ne! No vyhraješ, no evidentně. Co se tady zřítilo. Myslím, že tam měla hrozně moc už. No, hrozně moc ne. Ještě si někdo spadne celý dolů. Já jo. Dobře. Šikovnej chlapec. Dál, Lukáš. I zaslouženě, no, konečně. Konečně. No jo, ale předtím jsem pořád 20krát, tak to je jedno. Ježiš, ty na mě ani nepočkáš. No, na mě ne, asi. Pro na koho? Proč čekat? Musím vyhrát. Nesmí dotknout zájemně ničeho, no, jak je to vidět. Já si nic nedám. Stoj, dobrý. Ne, už ne. Ne, celý ne, prosím, drž, dobrý, ty vás zachránili to. Uklidni to. Mně spadla ta velká, jak jsem říct, pojď na střed. Jsem nechtěl, proč duha? Nechci duhu, co to je? Mě to tu spadlo. I s mlejdem. Taky chce spadnout teď. A jestli to udělám, to tak spadne. Ne. Jsem tam. Ne. Jo. To je 5krát kombo, nebo? Lul. Že mě to moc nebaví, baví mě to? Ona usnula, proto jsem vyhrál.
A co to znamená to pětkrát kombo? No asi, že zandal jako pětkrát za sebou to. Asi tam máš nějaký sledování množství emotů. Tak Lukas poslal pětkrát lul. Tak má kombo. Hej, vyfina, sakra, o. Jo, tady je tohle. Nevím, nefouká ten vítr. Mrtvá. No. Já jsem vyhrál. Ještě jsi nevyhrál, ještě ti chybí dvě medaile. Takže vyhráš až příští kolo, i kdybys byl druhej. Chtěl by to, aby nás hrálo víc, no. A tohle vyhraju, to vím. A ne, já přemýšlím, co dám potom, víš? Wormsy, a můžeme dát to? Wormsy anebo Darklon, teda a... Little Hope. A ty jsi chtěl dát tu tu díru. Tu díru. Je. Yeah. Donut kam ty? Jsi tady mluvil o té černé díře. Jo, no to bude černo, na chvilku. Tak můžeme dát Donut County, anebo můžeme dát Injustice. Jak ještě nehráli? Ale já mám takovou obavu, že i to, co tady máme, bude už proti tobě stačit. Ne. Fuj. Ty vole, mě spadly dvě, kdyby to odpískali trochu dřív. Trošičku dřív. Až 15, ty vole, tak to dvě by mě nestačilo. To byl Walking Dead, hele. Ale vyhrál jsem. Nebo ty vody. Aby to taky bavilo. To jsem vždycky vyhrál zítra určitě, klidně dopoledne, hele, hned. Ale... Když stanem. Dneska jsme vstávali ve 12, asi. Ale teďka ukončíme tohle, já tam teda rychle zapnu tu díru. Přemenu akorát stream, takže během 2 minut jsme zpátky. Jo, nám nikam neutečte. Ale tu hru si určitě pustíme, aspoň na 30 minut nebo na 20, protože to je hrozná hovadina. Takže zatím ahoj a hned jsme zpátky u černý díry. A páček. Moc málo vyhráváš, tak to vypadá.